jo, pejskové můžou. Pejskové můžou. Dobrý den. My jsme tady v hojném počtu 20. My jsme to tak odhadovali. Že jo, tak my to normálně neděláme, jo, prohlídky děláme, protože to je docela komplikované. Tak pojďte. Pojďte dál, hostíte se, posaďte se. Dobrý den, Vinohradek, odkud jezdí kamion. Takže na závěr vám chci říct jenom, že teďka jste toho svědky, že se nás ptají třeba, jestli by si nemohli od nás půjčit divadlo, když hrajeme jenom... Aby náhodou, ale... Prosím? Asbestová nebo železná? Železná, skutečně železná. Tomáš, já se ptám kvůli tomu, že se s náma musíte... Tak já si vyfotím teďka. Tak se vyfotíme s Tomášem při tou oponou, co říkáte? Jak chcete. Takže takhle to každý večer uzavřeme, aby jsme věděli, že se ráno může vrátit. Je? No jo, ano. To je hezky, děkuju. Děkuju. Tak. Já si sednu sem takhle vedle vás. Vy pustíš mě, kamarádku, jo? No, mezi nás, já jdu takhle tady, vedle věry. Tak, kdo nevidí? Objektiv nevidí, objektiv jeho. No, ale to tam nebude. Bude. Bude. Judis, musíte jít někam, ať nám... Mějou se. Nebo to mám jako do košíku dát, no, a pak mu zavolat, že to nechce posílat, ale že to chce... To tam vyplníš, tam když poskakuješ, tak tam otevře možnost, že se to někde zvedne. Jo, jo. A když budeš v nějakém zavolení, těšíme se na to. To není žádná hydraulika, takže pod tím musí být stejně hluboký, klidně pojďte takhle kousek, to vidíte. Tak to zajíždí do toho. A světýlkem dáme od toho pultu znamení, jim se osvítí světlo a jedou k ulicu nahoru, dolů mají na lanech různě barevný znak. To je jako vypadá jako strašitelný zámek, ale potom je to leněn. Jo, on je to leněn. Je hubené, ale... No tak už je, no, jako mu by si... Dobře, no. Dobře. Že to je... Spousta lidí z divadla tady ani nebylo. Pozor, tady musíte být pořád opatrný. To kvůli paní dramaturgii jsme sem zavedli návštěvy. Z takovýhle úžasného prostředí. Je tady teplo, jeden tady má pejska. To je vysloveně ta šatna. To je ta šatna. Tady, tohle byla Jiřinina židle, jak je ten anděl. Já jsem asi blbě kostým. Žurová, Sunečková. Jirás. Tohle je tam věž. A tady vysí ramínka potom s těma šatama. Odpovědnej, že ví, jestli když je to civilní věc, tak jestli si jenom prohrábne vlasy a dá si rtěnku, anebo jestli jsou to takzvané... Ještě když dělal jako dramaturg. Ne, když už potom tady paní Halová hrála, tak ho dělala představení, ne, já čekám. Taky se vám někdy stalo, že jste se musela... Takže půjdeme za... Jde zás. Mějte se krásně.